Hrazdí nám zavírá Michala Hrazdíru a útočí na první místo. Michal Hrazdíra musí dotahovat a je tam taky Jakub Klement. Jakub Klement už je na dvojce. Michal Hrazdíra třetí. Jakub Cidlinský drží první pozici. Druhý je Jakub Klement. Třetí Michal Hrazdíra, Dominika Maníková a Martin Huf. Čtvrtý, pátý místo. Výjezd druhý Klopeny. A máme tady útok ještě na jedničku. Kuba Cidlinský drží jedničku. Na dvojce Jakub Klement. Třetí Michal Hrazdíra. Kuba Klement útočí. Ale nevypadá to. Kuba Cidlinský se jede pro vítězství. Jakub Klement druhý. Michal Hrazdíra třetí.